Čau lidi. Chtěl bych vyhlásit soutěž o Minecraft giftcode. Tak, giftcode mám už tady doma, mám ho daný e-mailu, poslaný. Výherci ho pošlu přes Facebook, mail, cokoliv, co budete chtít. Nyní přejdeme k podmínkám na výher, abyste mohli vyhrát tento kód. Té první je shlédnout toto video, což teď děláte. Za třetí, byl bych rád, když byste dali like. Za druhý jsem přeskočil, a to je dát odběr. To taky nemusíte, ale taky bych byl rád. Tak a za čtvrtý, napsat do komentářů chci MC kód. Tak, ještě jednou ty nejdůležitější podmínky. Za prvý, shlédnout toto video a za druhý, napsat do komentářů chci MC kód. Vyhlášení soutěže je dnes, což znamená, že dnes začíná. A konec soutěže je v úterý a bude losování. Tak všechny jména, které budou splňovat tyto požadavky, co jsem zadal, si napíšu na papírek, napíšu na papírky takhle, všechny vám je ukážu, dám je do krabičky a někoho z vás vylosuji. Což znamená, že šanci má téměř každý. Ať je to kdokoliv. Tak, děkuju a čau.